Ahoj, zdravím všechny hned po ránu. Mám tady novou práci a vypadá to, že by to nemuselo být špatný. Je to takový mírnej, hodně mírnej svah. A budu vyhazovat tadyhle ty smrky z takového slabého smrčkového podrostu. A je to asi tadyhle podsaď. Je to bývalá linka, když tady dělal harvestor probírku. Takže pruh až dolů. A začnu někde od prostředka. Házet to všichmo napravo a druhou stranu ze spoda bych zkusil zase hořejšek. Uvidím, jak mi to půjde, než si to otevřu. Pavel to tady bude sbírat rovnou vyvážečkou. Tak, tenhle první strom musím dát. Tadyhle je hodně doprava. Tadyhle šipko už je podrost. Je díra a tadyhle bych ho pravděpodobně pověsil. Tak, to je ono. Na druhý strom mám největší díru, tadyhle nahoru. Tam ho musím hodit. Tadyhle by mi zase neprošel kvůli úhlu a dolů to vůbec zkoušet nebudu. To je o ten začátek, než se to vždycky načne. Yeah.
trošku se mi vyštípnul náběh. Akorát tady často brousím, ten mech je tady všude, je to nanesená od mravenců hlína. Tohle to je výhoda krátkých sortimentů, že to můžu prakticky házet kam potřebuju. Dlouhých už bych se musel víc snažit. Další na řadě jsou tyhle ty dva, tenhle slabej a tadyhle ten za ním. A ty až položím, tak už tady budu mít zase pěknou díru tadyhle pro ty spodní. Už zase jak se mi to ukáže. Samá tráva. Bude zase zaostřování. Dobrý, těsně vedle. Tamhle je taky takový kolečko náletový. Tam to moc mrskat nesmím, nerad bych.
Pěkně. Tak. Takhle to vlastně všechno budu mrskat, no. Něco nahoru, něco dolů a Pavel to bude mít pěkně na hromádce. Tak, zase je to trošku jinak, než jsem prvé povídal. Teď to budu házet dolů, už se mi to pěkně otevřelo. A jenom kdybych už tam neměl k hnutí, tak tyhle ty by mohly jít jakoby tímhle směrem za mě. Ještě mu tadyhle ten jeden silnej. A s natáčením to asi bude dneska stačit. To nebylo moc na jedno brdo. Letí. Tak, další díra zaplněná. No. Dobrý. Tak, to bude dneska už určitě s tím natáčením stačit. Tak, Pavel na svém Harley už mi to tady vybírá. Hey, to
Tak, krásně se sem dostane a co nejdřív tady asi budeme muset my nebo někdo jiný odházet ty jednotlivé větve ze stromků. Něco se tam dostane, no. A s tomu uděláme nějakou fazonku. Tak, dole mi zbývá asi 9 stromů na stojato a tamhle 2 přivohlí. Jsou docela silný, takže nevím, jestli to stihnu za jeden den, ale už tak přejdu. Mám kam. To by měla být ještě lepší práce. Už tady to vůbec není špatný. Akorát pro Pavla je tady trošku míň místa. Takže lesu zdár a hodně pijte. Je vedro.